3,5 minuty na jeden pack. Kámo, já bych to tak viděl, máme 10 minut, kámo, ať tam potom není zbytečně velká pauza, že jo? Takže já si myslím, že jak tam bude 9. minuta, tak bychom mohli otevřít druhý pack tohoto livestreamu. Já spěchám na Godhaj s cibulí s octem, takže pospěš. Kámo, Godhaj s cibulí a octem se neměl opravdu fakt dlouho, ty vole. Ty jsi mi udělal normálně chutě. OK, 9. minuta se blíží, jdem na to. Druhý pack tohoto streamu. Tohoto videa, protože to bude jen na video. OK, druhý pack, pojďme na to. Bráško, dej mi tam walkouta, dej mi tam walkouta, dej mi tam cokoliv. Nemáš, nedáš mě walkouta, nevadí, bratře, počkej. Dobře. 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 Okej, tak beru tento pack opening jakože. Počkáme si, já bych to zhodnotil, tak počkáme si další 2 minutky na další pack, jo? Počkáme si další 2 minutky na další pack, tady tato vyčkávací taktika se mi velmi líbí, okej? Takže druhý pack a padl nám Alan. A on je hratelný, hej, a má hodnotu 250, tá, co 200, 180, no, ať nežereme, 180k. Nazdar bazar, konec pak openingu, jdu to protočit do draftu teď, ne kámo, ještě jednou, ještě do duplikátu by se hodil. Na tom velkém pak openingu taky padl Joe Gomez 2x, protože jsem ho chtěl 2x, jo. Chtěl jsem ho teda 3x a padl 2x, takže když budem Alana chtít 4x, tak by nám teoreticky mohlo padnout 3x. OK, 9 sekund a na další pack, hoši, toto jsou nejlepší packy, musí to otvírat v celou prostě. 6, 3, 2, 1. Ano. Pojď. Pojď, bráško. Ne, tady není Wants to Watch, nevadí kámo, nevadí, tady není nic krásného. Je to ještě k tomu Španěl a pokud si pamatujem dobře, tak Španělé nejsou zrovna úplně výborní hráči, které byste rádi prodali za draho. Carlos Bacca, kámo, on má najednou 68 pace, ty vole, to se jako kde vytratilo. To jak když jeho házel botou jeho mama, ne? To bylo, on, jeho mama házela botama, ne? Na koho si? Počkej, jsem to prošvihl, pojďme rychle, 25 kápek. Pojď, bráško, dej mi tam walkouta, walkout tam není, nevadí. Wants to Watch tam taky není, nevadí, ale jdem dozadu, kámo. SOZ-ko z Anglie, z Tottenhamu, Dele Alli, okej. Okay. Ještě, že mě padlo tak 4x, ale on má nějakou cenu, on stojí nějak 6-7 tisíc, ne? Možná 8. Když se na to podíváme, teda, on, počkej, on tak zdražil, on stojí 17, ty vole, tak to bude pakovat, to budeš pakovat hodně daleko. A pak tu máme poslední pack, hoši, kdo jste došli teď, tak vám řeknu jakože plán. Teď otevřem ten zbývající pack a za 2 minuty a 40 sekund se tam objeví nové promo packy, které potom otevřeme, jo? Tudíž neodcházejte a zbyde jenom 300 FIFA pointů na draft, jo? Kaja píše už, počkej, 0 sekund, okej, pojďme na to. 5. promo pack této FIFA. Pojď na to. Ne, zase tam není Wants to Watch. Ale je tam Itálie, Filipe, děkuji za 10 korun. Lazio, kámo, Ezočko, to je Acerbi, nebo ještě hraje Acerbi, kámo, 83 rating. A Oscarinho, kámo, ok, nějakou hodnotu 3-4 tisíce, a ty máš taky nějaké 3 tisíce, ok, hoši. Teď budem doufat, aby tam EA dala nějaké dobré promopeky. Hoši, hned jsem tu. Máme tady 35 kápek, takže máme na všechno, otevřem 2 megapeky, otevřem 25 kápeků. Hoši, teď mě řekněte, čím začneme, hoši. Jdem na druhý pek, pojďme na to, borci, 3, 2, 1, bum, tarata na bubínek. Pojď na to, kámo, ty vole, má snad štíple od klíšťáka. OK, dej mě, kámo, walkouta nedáš, vole, nedáš ani Wants to Watch hráče. A zastavíme se v půlce tunelu Vlachodimos, okej. Okay. Ty vole, borci. Bamba, vole, ty jsi byl mega hype z minulou FIFU a teď stojí 1400 coinů, Paredes, okej, okay, Rosie, no tady nic krásného není. Druhý, nebo už nevím, 8., 7. kámo, 25 kápek na tomto streamu. Hej, aspoň jednou walkouta mě tam dej, vole. Aspoň jednou walkouta, ne v půlce tunelu se zastavovat, kámo, Shakiri, ty vole.
škola chutná, kámo, chutná neskutečně, strašně dlouho jsem neměl kolu, protože Riptlak, že jo, De La Feu, ty on ohraje za Udine, jo, kámo, tak to vůbec nevím třeba. My jsme říkali s Gishem, že normálně většinu přestupů z tohoto léta vím jenom díky FIFA, jako, fakt já nevím proč, jak byla ta korona, já jsem se nějak moc nezajímal o ty přestupy a podobně a celkově o fotbal, nevím, přišlo mě to takové prostě takové bez hypu. Pojď na to, kámo, pojď, nasyp to do mě. Hej, dej mě tam, vole, toho Volkauta. Takové drahé peky, ty vole, 25k peky a furt nic, tyjo, v půlce Trumlova keba Brongier, okej. Okay. Hej, Trimmel, tak tady nikdo není, vůlej. Hej, tento týpek se mi líbí, jakou má pace, jenom tak strolu ho by ho hrál, abych nasíral soupeře, protože si myslím, že bude daleko, že bude 4x lepší než můj mané, popravdě. Okej, okay, jdeme, ještě dva zbývají, už ještě dva a 25k peky, okej, okay, jdeme na to. Fatio neuděláš, mám ho a je skvělý. Kámo, včera jsem o něm uvažoval, ale nakonec jsem z něho ustoupil, že je to moc velká investice. Mignolet, ok, takže tyto peky už jsou nic moc, ty vole. 350, ok, pojďme na to. Poslední 25k pek, pojď, dál jsme Wants to Watch Alana, dejně ještě Wants to Watch, kámo, Wernera nebo z Hakima Ziyecha a budem kámoši, jo. Ne. Aspoň Španěl, no, tak to je vždycky za hovno, vole, Španěl, kámo. Ale IFko? Aspoň 10k, že jo, Angel, kámo, 82 rating, lepší než dát ten Doka, to jsem ho zopakoval. A Tagliafico, vole, Tagliafico, ty vole. Máme tu dva megapeky, ok? 2,35k peky v této FIFA, hej, já si pamatuju prostě vždycky tyto promo peky, tady tyto 35k peky, 25k peky byly nejdřív na Black Friday. Ale EA se snaží prostě teď získat co nejvíc peněz, co nejdřív to jde, kámo. Hluboká nádech a jdem na to, jo. 35k pek, jako není to nic, kámo, není to 50k pek, není to 100k pek, ale třeba ještě jeden Joe Gomez by se hodil, že jo. Do třetice všeho dobrého. OK, Volkau tam není. Wants to Watch tam není. Je to ale Brazilec, je to Ezočko. Je z Atletika, no tak to bude velké špatné, kámo. Felipe, 84, ok, Alex Teixeira, Bertrand, kámo, Teixeira, no, 5000, to je pěkné. Poslední 35k pek, pojďme na to, neodcházejte pak na další peky, joši. Dostaneš olovo, kámo, to snad ne, ty vole. Ty vole, Volkout nic, vole, Wants to Watch rád nic. Francie, brankář, ne, Mandanda, Frato, vole, neser mě normálně, děkuju za Hrvatsku, ale fakt neser mě, ty vole, jako Franto. Utratím tři peky ještě v tomto, ok. 15 pek, jako tady nemám žádnou naději, že by něco mohlo padnout, jo. Jako fakt nemám tady naději, že by něco mohlo padnout, ale víte, jak se to říká. Zkusit čušin. Ok, Keita? Ne, otevřem to, kámo, nebudem nechávat FIFA pointy, otevřem to pěkně, pojďme. Bude dneska draft, jasné, dokončíme tento pack opening a jdem na draftando, ok. Takže tady opět nic. Ještě, že mě tam padl ty vole ten Alan. Ještě, že mě tam padl ten Alan, protože tady to je velká bída. Počkej, nemám aspoň na Neymara, když všechno prodám. 1 150 000 a kolik stojí Martin Neymaros? Proč tam hraješ Coufala, kámo, však Coufal legenda, ty vole, Coufal legendíňo. Ne, já mám na Neymara. Kámo, ale to není dobrý nápad podle mě. Jako vzadu, něco mě v mozku vzadu říká, i vy mě to říkáte. Kup lepší zálohu, ale druhá část mozku mě říká, prodej všechno, měj hovno, ale měj Neymara, kámo, hej.